prosím, aby do mezistátního vlaku Eurocity číslo 258 Copernicus linky EX3 společnosti České dráhy ve směru Leipzig na 6. nástupišti nenastupovaly. Se soupravou vlaku číslo 258 Copernicus linky EX3 společnosti České dráhy se bude posunovat. Žádáme cestující, aby ustoupili od okraje nástupiště a dbali své osobní bezpečnosti. Ladies and gentlemen, attention please. Passengers are advised not to board the train. 258 Copernicus on platform 6. The train is about to be shunted. Prosíme pozor. Žádáme cestující, aby do mezistátního vlaku Eurocity číslo 258 Copernicus linky EX3 společnosti České dráhy ve směru Leipzig na 6. nástupišti nenastupovaly. Se soupravou vlaku číslo 258 Copernicus linky EX3 společnosti České dráhy se bude posunovat. Žádáme cestující, aby ustoupili od okraje nástupiště a dbali své osobní bezpečnosti. Ladies and gentlemen, attention please. Passengers are advised not to board the train. 258 Copernicus on platform 6. The train is about to be shunted. Stanice Praha, hlavní nádraží.